Barrandovský most je nejfrekventovanější komunikací v Praze a denně přes něj projede až 144 tisíc vozidel. To z něj činí nejvytíženější silniční most v Česku. Od roku 2019 do roku 2021 probíhaly zásadní opravy, včetně sanace mostních pilířů, a to i pod hladinou Vltavy. V roce 2022 probíhala první etapa rekonstrukce nosné konstrukce mostu, a to v jižní části jižního mostu a na Strakonické rampě. V druhé etapě se práce přesunuly na severní polovinu jižního mostu a na rampu z ulice k Barrandovu. Tato etapa zahrnovala kompletní opravu rampy. Na hlavním mostě probíhaly sanační práce, odvodnění mostovky, izolace proti vodě, jádrové vrty skrz příčníky uvnitř mostu a natažení předpínacích lan, včetně jejich vakuové injektáže. Také proběhla kompletní vyrovnávka vozovky speciálním betonem, pokládka nových asfaltových vrstev vozovky, výměna zábradlí a svodidel jak na rampě, tak i na opravované části Barrandovského mostu. První práce začaly 15. května roku 2023. Během nich bylo nutné zásadně omezit dopravu. Tyto práce se také zaměřily na vnitřek komor Barrandovského mostu a byly realizovány práce na horní části mostu, zejména odfrézování původních asfaltových vrstev a bourání římz. Stejně jako v minulém roce byla doprava na mostě vedena ve třech provizorních jízdních pruzích, a to v každém směru. Druhého září byly ukončeny hlavní práce na mostě a zprovozněny rampy z ulice k Barrandovu. Oprava je nutná nejen pro nás, ale i pro budoucí generace. Děkujeme.